Vítám vás u posledního dílu insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů. Tentokrát na téma vesmírné programy, utajované technologie a kočkovité bytosti. Emery říká, v současnosti běží několik vesmírných programů a protože jsou dokonale rozčleněny, tak netuší, že ty ostatní vůbec existují. Ten, který patří vojensko-průmyslovému komplexu, řídí DEA a letectvo a velkou řídící roli v nich hrají korporátní společnosti. Skládá se z několika vesmírných stanic a jeho technologie jsou o 50 až 100 let pokročilejší než ty ostatní. Nachází se ve vzdálenosti 650 až 800 km od Země a slouží jim trojúhelníková plavidla typu TR-3B. NASA má 2 sekce. Jedna slouží k matení veřejnosti a druhou vede mocenský systém. Jejich mise je spíše zásobovací, protože jsou na nižší úrovni, než jsou ty nejvíce utajované, korporátní. Všechno je dokonale rozčleňované a vzájemně utajované. Měsíční základny jsou rozděleny tak, že k ním rozčleněně mají přístup různé kosmické programy. Hodně se zde angažuje vojensko-průmyslový komplex, v některých se podílí tajná NASA. Většina astronautů má velké dohody o mlčenlivosti, obzvláště ti, co létají do vesmíru. Mají pro ně nachystanou kulku, kdyby něco řekli. Setkal jsem se s mnohými rodinami starých astronautů i samotnými astronauty, než zemřeli a všichni mi potvrdili, že je to pravda. Měsíc je obydlen. Je tam mnoho vozidel, žijí tam mimozemci a dokonce jsou to už dnes veřejné informace. Vojensko-průmyslový komplex byl dlouhou dobu součástí mocenského systému, ale dnes se od něj odtrhl. Na utajených orbitálních stanicích se dějí a zkoumají úžasné věci. Díky nadčasovým technologiím, které se zde používají, vyhledávají například planety podobné Zemi, používají speciální radary, pomocí kterých vidí dovnitř planet, mají prostředky, pomocí níž mohou monitorovat všechna plavidla ve sluneční soustavě, mapují veškeré červí díry pro skoky na velké vzdálenosti. Vyhledávají portály a mapují planety, které je mají. Mohou prohlédnout mračna plynných planet a zjistit, co se na nich nachází. Ve vesmíru mají nainstalováno zařízení, které umí zabránit nedovolenému přiblížení nežádoucích plavidel, včetně toho, že mohou pomocí speciálního vlnění plavidlo zcela rozložit a vymazat. Umí detekovat každé plavidlo na volnou energii. Vysílá totiž frekvenci, která nelze odstínit a skrýt. Mnozí výzkumníci se přesouvali kvůli studiu volné energie do neobydlené džungle nebo hluboko pod zem, ale jakmile zapnuli zařízení na volnou energii, ihned se slétli jako vosy vrtulníky mocenského systému. I já jsem pracoval na vývoji tohoto zařízení a po jeho zprovoznění začal být můj život ohrožen a já měl hned velmi podivnou autonehodu. Na Floridě jsme jednou vzali toto zařízení k nákupnímu středisku Walmart, protože několik vědců a VIP lidí chtělo vidět, jak funguje. V půjčené dodávce jsme ho večer přivezli na parkoviště, když už zhasla všechna světla. Jakmile jsme ho zapnuli, rozzářila se všechna světla. Po 45 vteřinách jsme ho vypnuli a rychle zmizeli. Následujících 24 hodin tam bylo velmi rušno.
velmi vyspělé jsou bytosti kočkovité. Mají schopnost se kamkoliv teleportovat. Zaměří se svým vědomím na určité místo, kam chtějí jít, a pak se naladí vibračně na to místo a přemístí se. Je to vysoce vyvinutý druh a drakoniáncům leželi vždy v žaludku. Nainstalovali nějakou energetickou elektrickou síť do kosmického prostoru. Následně byla jedna tato kočičí bytost do této sítě zachycena a usmrcena. Je zajímavé, že všichni přítomní této události, dokonce i sociopati, podlehli obrovským emocím. Všem začali téct velké slzy a rozplakali se. Kočkovité bytosti jsou transdimenzionální a přenáší elektřinu jako elektrický úhoř. Mají superschopnosti a nejsou vůbec agresivní. Před operacemi na ně dávali uzemňovací kovové desky, aby jejich skrytá energie byla neutralizovaná. Nerad jsem na nich pracoval, protože to bylo velmi nebezpečné a plno lidí přitom zemřelo i přes tyto uzemňovací desky. V černých programech také vyvíjejí PŽF, programovatelné životní formy, což jsou biologicky vyrobené kybernetické organismy, které jsou dálkově ovládané. Pěstují je a připravují na nejrůznější mise, na sledování, do války, nebo je mohou použít jako zbraň. Jejich design a funkce jsou přizpůsobeny prostředí, do kterého budou vyslány a na co budou použity. Vyspělí mimozemci nás nepotřebují unášet. Mají za sebou miliony let vývoje. Ovládli energii nulového bodu, volnou energii, čas, prostor a mohou si vyrobit cokoliv, co chtějí a potřebují. Vědomí a vibrace používají jako technologie a umí manipulovat s hmotou. Největší tajemství není to, že existují mimozemci, ale to, jak se sem dostali a jakou k tomu používají energii. Přesně proto to utajují, protože pak už nebudete potřebovat plyn ani ropu a o to jde zejména. Jakmile dojde k plnému odhalení, otevře to dveře benevolentním mimozemcům a všichni budou moci sklonit zbraně a otevřít svoji náruč. Já rozhodně ano. Konečně jim umožníme, aby nás seznámili se svými úžasnými technologiemi a pomohli chránit naši planetu i nás. Venku je úžasná skupina a čeká jen na to, až se dáme trochu do pořádku, přijmeme utajené informace, vyměníme pravdu za lež a změníme svoje vědomí. Po internetu se najednou masivně rozšíří plno důležitých, pravdivých a stěžejních informací. Změna bude okamžitá, hluboká a velmi rychlá. Současní pracovníci v projektech chtějí, aby pravda konečně vyšla na povrch, protože když všude vládne klam a lež, tak se necítí bezpečně. Nemyslím ale, že z nich budou aktivní informátoři. Vystoupit chce ale většina vysloužilých pracovníků. Ti, co pracují nyní v projektech, mají strach, potřebují práci a podepsali dlouhé smlouvy o mlčenlivosti. Je v nich neustále vyvoláván pocit strachu a nejistoty, aby bylo jisté, že nesejdou z cesty. Těmto lidem ale vzkazují, aby byli trpěliví, protože již docela brzy budou svobodní a volní, budou pracovat na velmi podobných projektech, jen beze strachu a neustálého dozoru všech těch, kteří se jim dnes dívají přes rameno.